Za mnou, jo? Jo, jo. Nyní ujede. Chlapa jsem neviděl vůbec. A jak jel daleko za mnou? Taky ne, u čarodějnic. Od čarodějnic. Jdeš nebo? Já jo. A musím jít rychle, jestli se mi chce. Já neměl tlačit. Ty tam foukne za stromem, vole, tam projdeš ten dým, ty vole, se vyvrátíš, ty vole. No já za ním. Ty vole. Ty vole. Stoupali pořád, jo, jo, to prostě je vlastně. Nevíš. Ale to myslíš vážně asi, ty vole. Tak tady to bude, to je dobrý. Už tak je těch 30 záněků, když on jede jak prase. Dobře. Dík. Shit. Dobrý. Tady to asi nepředu, tak. To si dělají kozy, ne? Thank you.
Ty vole, zavěl rybičku, vole. Jo? Řekl, ne, jak zvrt. Tam si tě domhal. No, tam někde, tam jsem ležel, no. Ty jste mě připomněli asi toho Odemču, že? Ty jsi zapomněl? Co? Co zapomněl Odemčít? No, jasně. Jsem udělal rybu a potom už jsem neměl náladu skakat přes ty kmeny, jo. Ty jsi to skočil? Ne, ne, ne. Celkově si, jak to bylo taky. A jenom jedna noha. Já jsem jako to uklouzaný. Jsem přetočil řídítka zase. Jo, hned po tom prvním skoku, já jsem to rozkočil. A my se strhli řídítka. To ani nevím. Tam jak byli zrovna ti borci, oni říkají, jo dobrý vole, hup, pryč, opat. A kdo se měl to? Už jsi tam to přejíš, jak ti kládíš? Ne. Já jsem byl na zemi zase, vole, do piče. Já jsem to... Však máte tady nikoho, ale ten bo...